S dnešním hostem si budeme povídat o následné lůžkové péči v Kopřivnici. Ve studiu proto vítám primáře tohoto střediska Zbyňka Grešáka. Dobrý den. Dobrý den. Pane primáři, když se řekne středisko následné lůžkové péče, tak spíš se mě a možná i dalším divákům vybaví LDN, teda léčebna dlouhodobě nemocných, kde jsou vlastně chronicky a dlouhodobě nemocní pacienti, kteří potřebují každodenní péči. Tak je to ta hlavní služba vaše, kterou poskytujete, nebo už to v dnešní době trošku jinak? No, trošičku se ty klasické LDNky vyprofilovaly. Ten termín LDN se stále používá, stále je živý. A i já, když se třeba někde představuju, taky někdy řeknu LDNka, protože je to jasnější než třeba ta zkrátka SNLP. Ale přece jenom ta následná péče víc akcentuje to, že přejímáme pacienty po nějakém akutním onemocnění, ať už z chirurgie nebo ortopedie, z interního oddělení nebo z neurologie, anebo samozřejmě další to spektrum jsou pacienti, kteří přichází od praktického lékaře. Ale v tom názvu ta následná péče je akcentace spíš té rehabilitace a v tom té kontinuitě pokračování té péče, kdy už ten pacient nemusí vysloveně ležet na akutním lůžku, ale už je ten jeho zdravotní stav natolik stabilizovaný, že může přejít k nám. Kdybychom řekli, jak vypadá současný stav, v kolik vlastně lidí třeba je na té LDNce a potom kolik lidí se třeba léčí právě po úrazech s nějakými problémy? Ono se to do značné míry střídá, protože velká část pacientů je právě po zlomeninách, nejčastěji jdeme tomu krček kosti stehení a pak jsou interní neurologičtí pacienti a ono to v medicíně vždycky tak funguje, že ti pacienti přichází někdy v takových vlnách, že některé období je víc zlomenin, pak přichází víc pacienti třeba po mozkových příhodách a tak, ale to spektrum je zhruba tak, to odpovídá, že dejme tomu třetina chirurgických, interních, neurologických a třetina nebo čtvrtina jsou pacienti od praktických lékařů. Možná mi napadá, kdybychom to rozdělili, vlastně tu péči, teda tu každodenní, jak u vás vypadá, jaké jsou ty možnosti lékařské péče? No, lékařská péče, víte, vždycky vychází z toho, vychází podle potřeb toho jednotlivého pacienta. Je limitovaný tím jeho zdravotním stavem, je limitovaný jeho věkem, je limitovaný jeho schopnostmi, které ještě má, jaké má rezervy a podobně. Takže vždycky je to individuální a těžko se to takhle jakoby dá říct. Případně jsou třeba některé případy, které musíte posílat jinam, že u vás na středisku už není možnost pro ně třeba, že nemáte dostatečné vybavení nebo personální možnosti? Samozřejmě pokud se dejme tomu zhorší a zmíní se ten jeho zdravotní stav a potřebujeme přeložit, tak nejčastěji spolupracujeme s nemocnicí v Novém Jičíně. Domluvíme překlad, přeloží se a zase dejme tomu potom vylečení akutního infektu, dejme tomu, když dostane zápal plic, tak nám ho zase vrátí. Zmínil jste i rehabilitaci, tak vypadá to u vás tak, že třeba někdo k vám případně i na tu rehabilitaci dochází, nebo opravdu jenom musí být hospitalizován u vás na středisku? Samozřejmě Terapon jako poliklinika má své rehabilitační centrum Aqua, které je otevřeno široké veřejnosti. Dochází tam pacienti, buď už mají pokaz, dejme tomu od praktického lékaře, nebo si sami můžou zaplatit rehabilitační procedury, takže tam je komplexní rehabilitace i pro lidi z okolí. A případně, když se dostaneme k ošetřovatelství, tak jaké možnosti jsou v této oblasti? No, samozřejmě provádí se takzvaná komplexní ošetřovatelská péče zdravotnickými asistenty a středním odborným personálem. Dochází k nám rehabilitační fyzioterapeut, který s těmi pacienty nebo klienty cvičí na oddělení a pak mají možnost využít právě i té akvy na další třeba fyzikální terapii, nevím, jako vodoléčbu, elektroléčbu a podobně. Vedle vlastně platné teď současné legislativy poskytujete jak zdravotní, tak sociální péči, tak o které službě je největší zájem v tuto chvíli? Je to jakoby těžko říct, ono se toho samozřejmě trošku prolíná. Naše následná lůžková péče má v podstatě 41 lůžek zdravotních, kde ten pobyt je hrazený z zdravotního pojištění a platí tam podmínky v podstatě identické s, dejme tomu, s LDNkami. To znamená, že teď po novém roce už je zrušený ten 100 korunový poplatek. Pak máme 7 lůžek sociálních, kde jsou umístěni už teda spíš klienti než pacienti a ti v podstatě je to v okamžiku, kdy už jsou zdravotně natolik způsobili, že už nemusí být na zdravotním lůžku a zároveň nemají vyřešenou sociální situaci.
Je případně na nějaké to lůžko nebo na ty vaše poskytované služby nějaký nárok třeba, že opravdu pacient, když se dostane do nějakého stavu, tak má nárok se k vám dostat a měl by využívat ty služby? No, když se budeme týkat těch zdravotních lůžek, tak funguje to tak, že ošetřující lékař, ať už nemocniční nebo praktický lékař, vypíše žádost k nám, kde se píše zdravotní stav, medikaci a důvod, proč tento pacient by měl ležet u nás. A v okamžiku, kdy se uvolní místo a ten pobyt je indikovaný, tak my ho přijmeme. A co u takových klientů, kteří jsou třeba řekněme ve špatné sociální situaci, protože peníze dnes jsou opravdu důležité, tak jakým způsobem potom spolupracujete s nimi? No. Myslíte jako na zdravotním lůžku nebo? V obou službách, jak v té sociální, tak třeba v té zdravotní, jaké mají možnosti? Na našem oddělení funguje, pracuje paní Kryšková jako sociální pracovnice, takže v okamžiku, kdy někdo má tyhle potíže, tak ji kontaktuje, buď on nebo rodina. A pak samozřejmě spolupracujeme jak s, dejme tomu, městským úřadem nebo s ostatními organizacemi a snažíme se řešit prostě tu jeho situaci, aby to bylo prostě komplexní. A jak je to tedy s možností umístění na tom sociálním lůžku? Jak jsem říkal, těch lůžek je jenom 7, jo, což je samozřejmě poměrně malý počet a obvykle z toho našeho sociálního lůžka odchází do domova důchodců. Jo, a čekací doby do domova důchodců obecně známo, že jsou poměrně dlouhé, takže vždycky to závisí na tom, jestli my jsme hodně vázaní na to, jak kterého klienta si třeba domov vezme a ty čekací doby jsou určitě další. Za prvé těch lůžek je 7 a za druhé my jsme víc vázáni na ten odchod těch klientů, kteří jsou před nimi. A dá se říct vlastně, jaká je určitá fluktuace těch klientů, které máte, protože jak se třeba dlouho čeká právě na to, že se dostanou do jiného zařízení? Myslíte zdravotního nebo? No. Tak na to zdravotní zařízení to takový problém není, jo? Protože samozřejmě pokud je člověk nemocný, tak má nárok na péči ze zdravotního pojištění a jako nějaké lůžko, jdeme tomu na interně, na neurologii, se vždycky najde, protože tam je to jasné. Prostě dostanete zápal plic, tak v nemocnici prostě to lůžko musí být. Jo? S těmi sociálními lůžky je to daleko větší problém. Jo? A kdybych byl jako člověk, který je nemocný, dostane se k vám na lůžko, tak jak vlastně vypadá ta péče? A celodenní. Tak samozřejmě začátek je ta příjmová procedura, jo, kdy se vás ujme jak střední zdravotní personál a vypisují se takové ty administrativní věci a takové a pak je příjem lékařem. Jo. A pak to je první věc, takže jste vyšetřeny a naplánují se, dejme tomu, nějaké, jak bude probíhat ta rehabilitace. Odvíjí se to samozřejmě od toho, že většinou k nám někdo přijde a už má nějakou dokumentaci sebou. To znamená, dejme tomu, přijde z interny, je po nějakém infektu, tak interny se napíšou, já nevím, třeba za týden vhodný kontrolní rentgen, tak se napíše kontrolní rentgen. Jo? A my, takže takhle naplánujeme tu zdravotní péči. Co se týká té rehabilitace, tak my samozřejmě při tom přijetí pozjišťujeme, jaké jsou vaše možnosti, co se týká pohybového, jo? Jak moc jste omezený. Když přijdete, budete po zlomení, dejme tomu toho krčku, tak samozřejmě chirurgové napíšou, může chodit ve vysokém chodítku, nesmí došlapovat. Jo? Takže přijde rehabilitační fyzioterapeut, domluví se s váma, jak se bude cvičit, co se bude cvičit, co můžete, co nemůžete, jo? A naplánuje se vlastně ta rehabilitace. Napadá mi, že kdybych třeba chtěl, já nevím, i v rámci té nemoci nějakým způsobem pracovat třeba a chtěl mít klid na to, tak je možnost je třeba, že máte jednolůžkový pokoj a kde je nějaké vybavení, které mohu využít? Máme 4 jednolůžkové pokoje, které jsou vybavené jak televizí, je tam telefon, lednička, jo, jsou tam pro každé ty 2 jednolůžkové pokoje sociální zařízení společné pro ty 2 jednolůžkové, takže tam je i možnost takovéhohle soukromí. A když přijímáte pacienty, tak máte pro ně nějaká doporučení, která jsou taková obecně platná, co by měli třeba sebou mít, na co nezapomenout? Tak vždycky je dobré, když mají samozřejmě osobní doklady, průkazku zdravotní pojišťovny. Je dobré, pokud si vezou sebou třeba základní hygienické potřeby, pokud si vezou, jdeme tomu, fotografie od svých příbuzných, jo, nebo věci, které by chtěli mít sebou, protože ten pobyt u nás je přece jen delší dobu. Jo. Když vy budete ležet na interně, budete vidět, že tam budete ležet 4-5 dní, tak nebudete muset si třeba toho tolik brát.
ale když máte předpoklad, že budete třeba jen měsíc, tak je lepší, když si vezmete i pár svých nějakých věcí. My jsme v úvodu zmínili, že se samozřejmě lidé a ty diagnozy, kterými tam chodí, střídají. Ale z dlouhodobého hlediska dá se říct třeba, že je v Kopřivnici nějaký trend, že třeba nejčastější diagnozy jsou některé? Tak co se týká pacientů u nás, tak velice často jsou právě stavy po pádech a po zlomeninách. Jo? To je ten zmíněný, dejme tomu zlomenina kosti. V tom krčku, jo, což je taková klasická zlomenina ve stáří při řídnutí kosti. Jo. Pak je spousta těch pacientů od nás přijata po třeba cévně mozkových příhodách. Velká část těch pacientů je po interních komplikacích, třeba zápale plic nebo zhoršená cukrovka nebo po nějakých infektech. A takové to čtvrté spektrum jsou pacienti, kteří přijdou k rehabilitaci, protože se zhoršila soběstačnost a schopnost sebeobsluhy, postarat se okolo sebe. Jo? A ti přijdou taky na rehabilitaci. Někdy možná zaznamenám takovou informaci, že ne třeba každý je spokojen s tou službou nebo řekněme s tou péčí sester, když jsou třeba právě rodiče nebo starší lidé umístěni u vás, tak jaké mají možnosti třeba případně řekněme, nechci reklamovat, ale spíš jakoby upozornit na nějaké nedostatky a jak zjednáte nápravu? Tak nejčastější problém, který je ve zdravotnictví jako celkově, si myslím, je problém v komunikaci. Jo? To, pokud je problém v komunikaci, tak to je tak 80% všech stížností, myslím, celkově ve zdravotnictví. Jo? A my se snažíme tomu čelit tím, že máme otevřené oddělení. V podstatě návštěvní doba je od 10 ráno do 5 odpoledne. Běžně komunikujeme s příbuznými, tak jak třeba chodí po chodbě, tak s nima prohodím nějaké slovo, zeptám se, co a jak. Jo, nebo když oni přijdou a vezmou si třeba svého dědečka, babičku na chodbu, projít se schodítkem, tak s ním prohodím pár slov. Takže snažíme se co nejvíce komunikovat a když na něco upozorní, tak to pokud to jde, tak to vyřešit. Jo. Celkově si myslím, že ta situace u nás, aspoň zatím doufám, že je dobrá. A jakoby těch stížností, doufujeme, že bude co nejméně. No. Ale je to složité, protože vždycky, víte, jako když budete mít 30 let a půjdete do nemocnice s nějakým cílem, tak budete vědět, co očekáváte automaticky. Zlomíte si ruku, budete čekat, půjdete na sál, tam vám dají ruku do pořádku a za 14 dní vás třeba pustí domů. Zatímco u nás, když přijdou, tak jsou vždycky 3 cíle a každý může mít úplně jiný. Jeden cíl je ten, který my bychom chtěli dosáhnout s pacientem, druhý je cíl, který by chtěli dosáhnout příbuzní, aby se s tím jejich dědečkem a babičkem stal. A třetí je to, co může a chce vlastně ten samotný pacient. A čím je člověk starší, tak tím ty cíle můžou být rozdílnější. Už jsme trochu i zmínili, s kým dále spolupracujete a s kterými organizacemi nejvíce, aby vlastně opravdu jste tu službu dotáhli ještě do toho dalšího bodu. Tak my nejčastěji spolupracujeme samozřejmě s naší ambulantní sférou, ať už je to rentgen, ať už jsou to chirurgové, ortopedie, neurologie, jo, interna, diabetolog a tak. Další je rehabilitace, to znamená s fyzioterapeutem a s rehabilitačním centrem Aqua. Dochází k nám dobrovolníci z ADRI, což je taky velice jako přínosné. Dochází k nám pan farář, takže je tam i zajištěna tato duchovní služba. A spolupracujeme podle potřeby právě i s městem a třeba se sociálním odborem, případně z praktiky, jo, než dejme tomu třeba pacient je propuštěný, tak je třeba informujeme, pokud je tam nějaký důvod nebo nějaká potřeba. Závěrem mě napadá, případně plánujete rozšíření svých služeb, nebo v průběhu let zjistili jste, že třeba některé věci už nemusíte dělat, třeba které, že není o ně takový zájem, ale naopak zase, že jsou nějaké nové? Tak samozřejmě, že vždycky je potřeba uvažovat trošku do budoucna, co by se mohlo změnit, co by se mělo změnit, co by se dalo rozšířit, protože v okamžiku, kdy člověk zůstane jakoby pořád na tom stejném a neuvažoval by tímhle směrem, tak začne jít trošičku dozadu. Ale je fakt, že ta situace jako prostorová, technická i personální je poměrně dost komplikovaná a my bychom třeba uvítali rozšíření těch sociálních lůžek, ale rozšíření sociálních lůžek není tak jednoduché. Jo. Je to skutečně administrativně, technicky, legislativně velice náročné. Pane Gršáku, děkuji moc, že jste přijal pozvání do studia a že jsme si povídali o následné lůžkové péči. Budu se těšit opět příště a nikdy na viděno. Dobře, taky.
Tak jo. Tak naschle. Tak jo, naschledanou.